Dobrý večer, je tady další dopis pro tebe. Vánoce to je čas splněných přání. Náš host Vilém má jen jediné. Přivítejme ho, prosím. Dobrý večer. Vilém, je ti 14, tvoje matka zemřela při porodu a otce si nikdy neviděl. Tedy nic, co by v dnešní době za normálních okolností stálo za zmínku. Nicméně tvůj příběh je přece jen jiný. Kdy jsi začal cítit, že jsi mimořádné dítě? Tak, jako už v děloze jsem cítil, že se otáčím tak nějak jinak, výjimečně. A při porodu byla všude kolem modrá krev. Ano, teď už vám to můžu říct, dámy a pánové. Vilém tvrdí, že jeho otec je sám císař Karel IV. A je to tak. Jsem se nedávno dozvěděl o ověřeném zápise z ložnice mé matky. Byl pořízený, smějete, 40 týdnů před mým narozením činou důvěrnicí schovanou v almárce. Ten zápis prý dokazuje, kde je můj otec. Ale to už si necháme pro císaře Karla IV., kterého si sem pozval a který pozvání doručené poslem Ondřejem přijal. Prosím, přivítejte císaře Karla IV. Ano, vaše veličenstvo. Zde máte nožík a už si můžete vydloubnout vosk z uší. Dobře, děkuji. Dobrý večer. Dobrý večer, veličenstvo. Máte představu, kdo si vás sem mohl pozvat? Zkusím hádat. Tak, léta páně, tuším, že to bylo 1355, jsem během lovu na kraji jednoho hvozdu musel zastavit, abych si ulevil. Když jsem to vykonal, přiběhl za mnou jakýsi sedlák, že jsem tak učinil do řádku jeho právě zasazeného hrachu. Nepoznal mě a dost nevybíravě mě začal nadávat. Myslím, že to do tohoto pořadu nepatří. Jako ty debile, ty hajzle, ty, no co tady chčíješ. Promiňte, já se omlouvám. Ale myslím, že pro svůj růst obdařen z boží vůle tekutinou tento hrách skvěle vyrostl. On mě poznal a přichází mi poděkovat s hrachovou polévkou v kotlíku. Ne, tento není. No tak. Potom opravdu nevím. No, v tom případě odkryjme stěnu. Vaše veličenstvo, poznáváte toho chlapce, kterému stojíte tváří v tvář? Tohle puberťáka? Ne. Tak to, ale jsem tvůj syn. Vilda. Ale prosím, tak levobočky nemám a neuznám jen tak někoho, kdo se tady předvádí, co to je za puberťáka tohle. Veličenstvo, ale možná změníte názor, až uvidíte mého následujícího hosta. Dámy a pánové, přivítejte prosím paní Jarku, důvěrnici Vilémovy matky. Co tady dělá? To vy jste pořídila onen záznam? Ano. Kdo to je? V ložnici mé paní. Byla jsem schovaná v almaře. Co to? Promiňte, ale co to má znamenat? S dovolením ho rozpečetím a přečtu. No tak prosím, přečtěte. Paní. Karle. To mám být jako já? Pán. Kláro. Paní. Nejsem Klára, Karle. Možná nečtěte to pán a paní a zkuste měnit hlas, ať mají posluchači lepší představu. Možná by bylo nejlepší, kdyby vůbec ta paní to nečetla, ne? Markéto. Nejsem Markéta, Karle. Lucie. Nejsem Lucie, Karle. Každý ví, že jsem císař Karel IV., ale já si nemůžu pamatovat každého, koho potkám. Řekni to ještě jednou a zřetelně. Co? No to, co jste říkal. Neslyšela jsem to přes tu naši vášeň. Chci říct přesto, jak do mě vstupuje Bůh. Každý ví, že jsem císař Karel IV. Myslím, že to je nesmysl. To je lež naprosto. Prý má úředně ověřený zápis právní platnost. Je to pravda? Cože? Proč se na to ptáš? Zrušuje mě, jak jsi vzdělaný, víš? Má úředně ověřený zápis právní platnost? Ano, má. Ale proč se ptáš? Co je to za zvuky v té almaře? Zás to je to duševně nic, pomatená nic, žena. Nechci tu paní domluvit, vidíte. Moje matka mě s vámi počala z vřelého citu. Ano. Uznej mě před svědky. Promiňte, tak to je trošku narychlo, ne? Vaše veličenstvo, uznáte ho. Jo, ten zápis má i tu pečeť. No tak dobře jsem dojat, uznávám tě, synu, tvoji matku jsem neskonale miloval, no. Ty emoce tady opravdu tryskají. Obejmete se. Ne, tak promiňte. To se v královské rodině nesluší, ale dobře, dám ti titul hraběte s nástupnickým právem v Lucemburku a pak už se doufám nikdy neuvidíme. Tati, ty jsi nejlepší táta na světě. Jděte ho pryč. Tato.